všichni, já vlastně k tomu dnešního videa. A dnešní video jsem tady seznam s Ilčo a kdo nezná Ilču, tak se představ. Už jsem Ilča. Takže Ilča moje ségra a budeme točit to, jak děláme dort. Děláme dort a je to nejvíc easy recept, takže to znamenáte všichni, protože to zadám i my, takže že tak. A tady za kamerou je naše kamarádka Anička. Můžeš potravit? Ahoj všichni. To tam bude mluvit, bude to tam slyšet jenom jejich hlásek a bude tam číst otázky, které jsem napsala jenom Instagram, protože tady někdo má tady Instagram, tady má tady e-mail Instagram taky. A někdo to přímo. Kdo to píše mi zase? Dobrý, tak krašíme potom. Ale to, takže jdeme asi rovnou na to. Takže, co budeme potřebovat? Řekni to. Jahody. To je řekni to, vole, musí se rozmluvit. Jahody, smetanu, dvě smetany, zakyselou smetanu. Smetanu na šlehání, zakyselou smetanu. No to je furt to samý. Ty škoty. A to je asi všechno. Proč tady je to tak hnus? Co to je takový? Na ten recept měl to mít. Jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? Guacamole, nevím, je to hnusný. Takže, ty nakrájím jahody. Dobře, synčo, nakrájím jahody. Nakrájím jahody a já zatím budu plnit, jo, formu si připravte. Já budu plnit formu piškotama na dno. Povídej, první otázka, kolik vám je? Tak ty řekni mě a já řeknu tebe. Ilče je 12 a mě je 15. Jo. Hádáte se často? Jak kdy? No tak jako Simona... To je spíš otázka, co ti to... Ne, že se třeba pohádáme, že jsme třeba v koupelni a ona mi řekne, ty jsi kráva, já řeknu prostě taky něco. A pak jdem a za 10 minut prostě si zeptám, hej, Ilčo, chceš něco pití. Prostě úplně jako prostě už pak v pohodě. My se pak hádáme zbytečně, veď, a mně přijde, že pak se hned udobříme. Prali jste se někdy? No. Jakoby jsi měla takové agresivní dítě a pak to šlo i na mě, jsem byla taky na ně agresivní, a nějak na ně. Víte, co dělala Ilona? Prostě mi pusila ve ksichtu. A což mi držela ruce a nechtěla mě pustit a prostě prali jsme se hodně. Že nás pak od sebe, já jsem na ní třeba brala i tu plácečku na mouchy a měchačky jsem ti taky na tebe. To nevím, no, že jsem vždycky kopala. Kopala jsem, a já jsem strašně kopala vždycky, viď? A my jsme se byli fakt zlí. Že fakt i mezi nás, pamatuješ si, babi, jak si vždycky mezi nás musela stoupnout? Společný zážitek. Já si myslím, že máme celkem jako tak jako tady, jako je to fajn, ale jako třeba z dovolený, tak. Jako my máme asi jako rodiny. No. Nějaký ty incest joke z dovolený, když se děláme srandu z někoho. Třeba bazén, ne, nebo se kývá. Ty nám musíš radit nějaký náš společný. Já nevím. Jo, se to měla říct, že nejsme jako dvě sestry. Takže se na to kouká naše starší ségra, tak by na to měla koukat, teda tak by tady měla být taky, protože to měla být jakoby sestrtek, takže tady by se měla mít jakoby všichni sourozence, ale ona podle mě nebude chtít nikdy být v mém videu, protože si myslí, že jsem dobrá a hlavně je už dospělá. Kdo mají rodiče radši? Mě. Vy? Jakoby jí hodně nedržujou. Ne. Jo. Simono, všichni. Čem? Jí nedržujou prostě. Ne, oni nás mají rádi v obě stejně, jo. Ale... Jo, máte prostě rádi obě stejně. Kdo má větší rozum? No, takže jo, tak ten, kdo je starší, má asi větší rozum. No, měla ale to jak v čem? Jak v čem? Jakoby jo. Jako... Kluci má větší rozum Ilona. Kluci má větší rozum Ilona. Ale jako... V klukách, v klucích, v klukách. To je jedno. Žiž, ty máš jako... Ty chceš tam vidět? Koukej, co ti... Tamka. Ty to posloucháš? Ne, já jsem s tou úplně fascinovaná v tom obýváku, to vůbec nevíš, že přinesla kno. To by psala na Instagram. No. Jo, ty si myslíš, že máme radši Simu, jo? No to je jasný. Je to, je to vidět nám. A ty, která jsi obletovaná nejvíc, jo, ty. Rozmazlá. Já? Kecáš. Teď jsem tam dala ty piškoty. Já nevím, co jsem to rozsypala. Je tam vidět, Ančo, je to tam vidět? Jo, jo, určitě. Jo, je to tam vidět. Takže takhle jsem tam udělala piškoty všude, kde jsou prázdné místa. A Ilča tady dělá ty jahody. A teďka si vyšleháme šlehačky a mám tady jsme tam ruky šlehání tady nějakou ramu. To vyšleháme a tady v tutom
Máme už hotovou šalačku, kterou včera dělala máma, která dělala nějaký desert, takže nám to tady nechala. Takže prostě si jenom vyšleháme další šalačku a přidáme to do toho. Ty do toho ujmu? Ne. Aha. A budeme švrhat. Zapomněla jsem říct, že tam potřebujeme, chceš dobrat? Že tam budeme potřebovat dátový cukr. Teďkon to jdeme smíchat, co udělat? Dobře, udělej to. A já jsem měla, co jsi tím, jsem taky. To se tam všechno zamíchá, rozumane. Prostě udělej to, to se nešlehá, ale. Ne, jaké znamení jste? Jelče je pana. A já? Střelec. Vyměnili byste se za někoho? Za něco, sorry. Jako tu druhou, jestli jsme měli na zájmu. No tak. Jako? Asi ne. Ona mě má ráda, jen prostě to neukazuje. Vy? Ten jeden den bych si tam dala, no jako. To je jako ona až bude mít kluka, tak bude se trpět, protože já si myslím, že ho nepozná, že ona ho má vůbec ráda, protože... No, ale ona jako... neukazuje vůbec city a prostě, vy? Neukazuje, jenom to nebaví, jako... Že mě ukázal na videu. Já prostě ní přijde udělám. Mňinku, a ona fuj nerovno mě. Tak, mě to vadí. Takže tak, další. Kdo je trapnější? Simona. To já jsem prostě... Ne. Jo. Kámo, a s čem? Jako to, že natačíme tu? Tak jako obecně všude. Jak by měl vypadat váš vysněný kluk? Tak ty řekni, jak si myslíš, že by měl vypadat tvoj? A jak by měl dobře vypadat? Nebo prostě tak jo. My máme s Elčou hrozně podobný vkus na kluky. Jakoby jo. Vždycky, když máme seriál, tak prostě ona vždycky bere moje kraše. Moje. Všechno se ona je hrozně debilní. Ona se všechno přivlastňuje. Ona se přivlastňuje písničky. Ona se přivlastňuje prostě hlavní postavy filmu vždycky. Okay. No a já jsem Hayley. A já jsem Caroline. No, ale. Jo, takže ty tam dáme tu zakysanou smetanu. Tam to přimícháme. A Ilči by měl mít. Buď to, jestli to představuji já. Světlý nebo takový trošku světlejší hnědý vlasy. A bude to takovej, jakoby trošku bad boy, ale spíš ten hodnej. Že budeš mít takovýho, jakoby trošku toho bad boy, ale ví, kde má meze. Nebude to hajzl. A myslím si, že budeš mít sportovce. No já nevím, jak je chtějí sportovce. Já sportovce, jo? A vidě mi tak, nejsem líná. Já vím, že ty jsi líná. Nejsem líná, ale... Tak to je všechny mýho. No, takže bad boy, hajzl. Ne, tak jakoby. Možná někdy dospěješ. A uvědomíš si, že bad boy není nejlepší. Takže by si... Ale když se aspoň kdyby chodila s nějakým hezkým bad boyem, no? To je s hnusným bad boyem. A, takže nějaký hnědo. Osoba se mě hnědoval si, protože blondi jaký rada nemáš. Mm-hmm. Ale jako, no je to nevrba na vzhledu. No to je... jsi zjistila podle. Já si myslím, že bys trošku měla začít, no. Prostě kluci téma uzavíráme tím, že máme podobný vkus, ale já mám jist takový ty prostě... hajzly a hlavně jsi hodný. Ale nemůžu být až moc. No, ale nemůžu ale... jenom podle vzhledu zase. Třeba já nesoudím podle vzhledu. My nesoudíme podle vzhledu. My, ale kdybys když to bylo přes tebe, že jsi svá opravdu nesoudí podle vzhledu. No. Jste naivní? A kdo víc? Tak to je taková naivní holčička, ale já jsem taky naivní. Já si myslím, že to máme po někom určitě. Už toho máme tolik. Nevím, to s ním už tak. Ale jsem čela, že se to bude vrstvit. Tak... Podržíte se v těch nejtěžších situacích? Já si myslím, že se začátku tolik ne, ale potom, než budeme připraveni o tom mluvit, tak jako potom tak se o tom rozpovídáme. Tak jsem byla jenom v tom pokoji, protože jo, to je taky to. No. Na začátku ne, že jsme každá jakoby uzavřena. Jo. A pak najednou je bum a my začneme prostě mluvit a prostě i se pobrečíme a je to takový hezký potom. Jako máme ten krém. To je tak. A má, musíte mít takovou na konzistenci. Já. A teď dáme na ty piškoty opatrně, aby se jakoby nestouply z toho... toho. No tak to si dějí ty. Takže Ilčo, vadí ti, že jsem čeho natáčí? Jakoby ne, jakoby někdy. Jakoby máš to slovo ode mě. Já si myslím, že by byla úplně, že by mě to úplně štvalo, ale nejde to jako, prostě to změna celkem jako. Když prostě a já škole to na dovolení. Jo, já s tím neřeším. No dobře. Takže mi to jako nějak ne to. Akorát už to, když prostě mě hrozně využívá prostě. Ona na mě celý den zlá a pak můžeš mě zaostřit. Váš nejtrapnější zážitek. Vlastně pokaždý, když se spolu, no. Komu se víc podobáte? Tátovi nebo mámě? Tak jako,
každý to říká jinak. Někdo říká, že jsem rovná mamce, a někdo, že jsem tátovi. Když jsem byla mladší, tak mě říkali strašně, i fakt, když jsem se narodila v nemocnici, jako minačka, když jsem poprvé viděla, tak jsem taky měla taková, jako když se mračíte, tady máte takovou tu vrásku prostě, já jsem ji tam měla a on ty, on má můj táta. A ona, no ty vole, tak to je třeba celý Martin, že jo. A vždycky mi jako malý říkali, že jsem fakt celý Martin, že jsem celý táta a všechno. Ale teďko mi taky říkali, že jsem máma, já nevím. Jako tak mě, mě víc lidí asi říká, že jsem jako táta. Fakt? Já myslím, že právě, že máma. Jakoby ne, máma říká, že jsem víc táta. Já nevím, že máma říká, že ona je podobná Jitce a ty jsi Martina. Víš? Jakoby já nevím, já nevidím ani jedno ve mně. Bude se žádat toho. Já jsem si to myslela. Kdo je větší pesimista a kdo je větší optimista? Ilče je pesimista určitě, kam. Já jsem pesimista, no. Já jsem víc na to takové... Ale ty jsi taky jako někdy pesimista, jako když se něco pokazí, tak už říkáš, že prostě všechno je špatně. Ale ona je víc taková, že prostě... To je v prdeli, ty vole, a já jenom, Ilčo, klid, prostě to bude v pohodě. Nevěděla, kde je větší realista, protože já jsem myslím, že já jsem větší realista. Tak počkej, kdo je větší pesimista, optimista nebo realista? Takže... Pesimista, realista, optimista, já, a proč optimist. Jsem realista? Já ne, tak taková, jakoby, obě dvě jsme taky naivní, ale... Já mám totiž hrozný představu o tom, že prostě fakt chci jednou v budoucnu něco udělat a že chci něco dosáhnout a že tak prostě... Tak jako každý může něco dosáhnout, ale... procestovat tak... svět a tohle. A oni mi to vůbec nevěří v té mojí rodině. Ne, tak jako svět můžeš procestovat, jasně, ale tak jako... Teď zrovna ne teda, ale... Jako palác se mi nebudeš ničeho, tak to značko omezím. Teda zase si myslíte, že se dá jako první? Já si myslím, že ty určitě jsi starší. Ale zase... Kdybych to na to nesázela. Já jsem taková, že se do toho absolutně nehrnu. Myslím, že bude toho bad boy, který mě nepožádá po ruku, já už to vidím. Ona, ona požádá jeho, ne? Z nás tří sester to bude Martina. Joe. Kdo první loď je hotný? A třeba i jako... Náhodou. No tak si čo, já jsem si říkala. No ne. Jo. No jo. Ne, já si myslím, že tím, že jsem starší, tak by to bylo pravděpodobně větší u mě. Ale jakož já nejsem jako dnešní doba, tak... Co měš? Když byl našeho sourozence filmem, který herec vyhrál jejich roli? Jan Angel. Já si myslím, že by to byla, že ty bys byla Rachel z Přátel. Proč? Mě ne, jako mě přijdeš tak nějak podobné. Taká to nejhezčí. To nejhezčí. Tak jo, tak ale jak nosí tu podprsenku. Co? Tak má toho Riko. Rosa. Rosa. Tom. Wow, Polpejs. Ne, dáme si, ale tak si dáme třeba jenom do Originals. Jo, a jasně, to bude ta hlavní, ne? A je to jasný. Vy ti dá Rebeku. Protože... Já jsem přemýšlela moc to, na... Ale to je mega Rebeka, protože ona se, ty si ještě to... Jo, hodně cestuje a chci mít taky ten svůj basic life. Já jsem Kamil. To jsi ta Davina, vole! Ne. To je svině, ale se dělá všechno pro sebe a jenom pro své kamarády, ale to nejsou i kamarádi. Prostě ona je Davina. No, dobrý. Nejsem! Kdo bude mít v životě lepší kariéru? Já jsem se živona, protože ona má nějaký svůj cíl a já prostě vůbec nevím, co budu dělat. A... Kdyby byl váš sourozenec zvíře, co by to bylo? Já jsem si myslím, že byla liška. Taková prostě mazaná, no. Já bych byla soba. Ne jako chytrá, ale hrozně jako, jenom seš prostě přes den já hovno a v noci jako... Kde je větší bordelář? Ilona. Ale to přiznáš, jo? Jo, to jo. O co jste nejvíce bojovali jako děti? Asi o pozornost, já. Protože jako, já jsem nemusela bojovat, protože si vždycky vyhrála. I kdyby se bojovala. Já jsem byla taková, že jsem chtěla být všem na očích a rozdíl se ukazovat. A já jsem fakt chtěla pozornost. Takže extrovert a já jsem prostě takový introvert. Jo, to je ono. Jaký jste sledovali pohádky, když jste byli malí? Spolu. Tak počkej, já řeknu tvoje ty mě. Spolu. Spolu, jaký jste sledovali? Zkusme jednu, telepaty. No, tak fajn. Tři, dva, jedna, tak Krvinček. Vinks se koukala spolu. Jako jo, ale mě ještě napadly šmoulíkové, to jsem na to koukala. Jo, no jo, šmoulíkové! No. Tohle bylo pro naše video všechno, já doufám, že se vám to líbilo, že jsme, že jste nás ještě trošku poznali. A doufám, že ten video taky zkuste, pokud je tak mi to snažte na Instagramu. A tak. Ale myslím si, že to, ale je to fakt easy a je fakt strašně dobrý. Takže ho určitě zkuste a já se vám uvidím u dalšího videa.
Chceš něco říct ještě? Ne. Takže tak, takže se mějte krásně, mám vás rádi a ahoj. Ahoj. Už jaký poslal poslu. Mua! Just make you cry, and I don't wanna fight with you.